nemůžu pořád uvěřit tomu, jak tady mají prostě krásně naklizeno. Tady je asi 48 stupňů na slunku a ti lidi tu normálně uklízí furt. Není ani bord, ani kusek bordí. Mhm, ale pracují tady normálně i v tom vedru a prostě mazec, no. Tak jsme došli na pláž a dívejte se. Díky si dělá srandu, že to mají urolbované jak sníh. Ale prostě to je úplně uklízená, čistá pláž. Jako to je mazec. Tak, zatím pocity z Abu Dhabi. A moře tady má podle mě, jestli jsme říkali, že na Maledivách to bylo kafe, tak bylo oproti tomu studené, jako bylo teplo, jo, nemusíte mít strach, ale reálně to moře má podle mě jak termály, když jedete třeba 36, 37 stupňů, úplně jako brutálek. Bešeňová. Jo, úplně. Ale super je, že úplně nádherná, čistá, pohrabaná pláž, kde je tak možná v dohlednu 10-15 lidí a ona prostě je dlouhá, strašně dlouhá, takže ti lidi se tady rozprchnou, takže úplně super. Je to záliv, takže tu nejsou vlny, třeba jakoby, kdyby byla lepší teplota, tak pro děti podle mě taky super, jakoby. Je tady hned obchoďák, kde jsme si nakoupili úplně, no ukážu vám to bídlo prostě za pár korun. Takže jsem fakt nadšená z toho, moc se mi tu líbí. A tak jak jsem si říkala, že Abu asi nebude úplně jako pro nás, že to je město, tak když vezmu v potaz to, že letenky vlastně sem zpáteční stály nějakých 2100 korun, tak bych tady za tu cenu klidně jakože a hotel máme taky úplně za super cenu ze snídaní, úplně nádherný. Tak bych tady asi uvažovala, že bych tu i jela třeba, když je u nás takový leden, únor, březen. Protože jako fakt stačí třeba ze snídaní hotel a v obchodacích si tady nakoupit úplně super jídlo, takže mají tam úplně milion krabiček všeho. Takže není vůbec problém něco takového sehnat, no a my vám asi jdeme ukázat, co jsme koupili, ne? Takže tady mám vegetariánské quinoa sushi. Stalo 12 těch jejich dirham. Dirhamy, jo. Nejsem si jistá. Což je krát necelých 6 korun našich. Pak jsme si tady koupili fetu, jakože cheese. Dají se k tomu normálně se koupit i zelenina, měli tam toho mraky třeba, tak 30 druhů všeho možného, možná i víc. Prostě vypadalo to jak feta salát, ale je tam více fety než zeleniny. Přesně tak, ale dala se k tomu za 2 dirhamy koupit právě jakože zelenina. Tady jsme si koupili na zkoušku nějaké grillované olivy, takže jsem zvědavá. Ještě tady máme oranžové rajčátka, ty stály myslím 3, nějak myslím 3. No, jo. A ještě máme bagetky 2, takže jdeme papat, jdeme to otevřít a jdeme to vyzkoušet. Dívejte na ty olivy. Jsou úplně grillované. Jsou normálně přigrillované a mňam. No a tady sushi. Já myslím, že není o čem. Zdravím všechny milovníky sýru. Mňam. Ochucená feta. Ochucená výborná feta. Reálně za to u nás dáváš úplně prostě stovky za takovou věc. Pak tady máme grillované olivy. Naprosta pecka. Naprosta pecka. Jo. To úplně miluju takovou svačino oběd na pláži. Řekni. Teď je podvečer, nebo začíná být podvečer a už se tam až trošku naliguje, tak je tady více lidí, ale pořád teda kafičko, slunko pálí a praží, že? Jo, tak no. Se ti tu líbí. Jako jo, akorát bych tu možná jel v jiný čas, ať tu není takové horko, anebo já nevím, jestli jsme mohli fakt moc brzo na té pláži, ale zase teď už je kolik je hodin, že? No ale je to strašně takový zajímavý kontrast, no, že prostě pláž, na ní fakt nikdo ale nebyl. Ale zase jako, že cítím se to fakt jako bezpečně, že tady je nevím, že to 30 metrů, tu je plavčík. Jo, no. A někdo tu pláž, ale fakt je to na každém tom stupinku.
je prostě pán, který to hlídá a už několikrát prostě tady ty lidi napomínal za nějaké opět. Jo, parčík píská, no. Jo, někdo tady dělá třeba větší bordel. Krával a prostě on hned jde a hlídá to, takže jo, jako jo, nemám třeba strach ani o věci, nebo je to takové prostě fakt taková safe place celkem. Jo, no, ale ta voda, to je strašně, to jsem ještě nezažil asi nikde, co jsme tak cestovali, že by si vlezl do vody a cítil ses úplně stejně ve vodě, ale jak na souši. Ale je třeba, podle mě fajn, jak to jako brutálně to. No jako, když to přiblížím, tak jde jako vidět, že ty budovy jsou takové, nevím, jestli to jde vidět, ale... Jako podle mě jsme přišli třeba k vodě, mohly by tak 3 hodiny a slunko zapadá v 7. A i když se Iggy namazal 50, tak má puchýřky na zadech. Aha, fakt jako... Ale je to prostě boží, je to boží. Je. Okay. No, jinak je teda teďka 5 hodin, prohání se tady teďka vojní skútry. A 5 hodin v 7 to zapadá. A ono tady bylo teda horko i ve 2 ráno, jo, ale... Teda v 5 hodin se ta pláž začala trošku nalíňovat, je 5. 5 hodin, jo? Mm-hmm. No, tak už to začíná být rušno. Asi pak začíná až 5 tady na těch plážích. Jako já jsem se taky zvědavá, co se tu bude dít takhle jakoby později. Že už tu začínají jezdit i skutry, začíná to být víc lidí. Takže... Ale už jako dá se tu už dá, jakoby trávy vyhrát. Jo, už se tu dá vegetovat, jinak z takových vedrek to je psycho. Jako... Jo, zase. Prostě lidi jsou moc zádu u bojek a plavčík už prostě pískal. Už je opa, fakt hlídá. No nevím, jestli jsme to říkali, ale ta voda tady je mnohem slanější, než na Maledivech nám přijde v tom Perském zalivu. Je to fakt je normálně jak... No, mega slanější. Normálně je to otrží nad hladinou. Nevím, si to nevidět. A to cítíš, jak ti to vletí do nosu nebo trošku na ty, že to je mnohem slanější. Jako super podle mě pro lidi, já nevím, když jsou to... Neplavce. Jo, no, nebo pro exem nebo takhle. Tak jo, tak my jdeme všechny luky čívama a my se vydáme do obchodáku. Do World Trade Center? Ano, přesně. Ale tak zase tam nespěcháme, protože oni to fakt žijou večer. Iggy mě vyslal, abych zašla dát na deku telefon a v celé vody jde slyšet jenom jeho smích tomu, jak se směje, jak vyjde člověk ven a všichni na něho koukají. Ale to prostě nejsou místní, to jsou cizinci prostě, kteří tak brutálně koukají. Ale to už jsem vám říkala v Itálii ve vlogu, že jsme třeba přijeli do Itálie a i s kamarádkou hned na, vlastně na letišti, že tam typek chytl za ruku a začal mi tam něco mluvit, takže ono, to je kolikrát horší u nás v Evropě, než potom takhle ve světě. Máme tady západ sluníčka. No, a je to docela dost mazé za mnou, to můžete vidět, už tu přibylo i více lidí. Ale Golden Hour je prostě krásná, takže se tady ještě užíváme. No a pak se teda půjdeme. Jo, a to jsem vám chtěla říct, úplně super věc. Jsou tu ty hlídací věže, na každé plavčí sekuriták. Stačilo, aby tady chlapi promluvili na papy, jakože... Ale to ani nebylo jako místní chlapi, spíš to chci nějaký divno turisti nebo něco takového. A hned se ten plavčík s tím sekuriťákem na ně dívali, takže úplně to hlídají. Stačí, když tady někdo zařve a už jsou v pozoru. Je tady normálně pán, který hlídá sprchy. Můžete si tady dopít, dočepovat studenou. Vychlazenou, pitnou. Takže je to úplně super. Můžete si zajít do sprchy a do převlékárny, takže a všechno je to hlídané, takže je podle mě úplně super. To fakt není. Jo, je tady fakt úplně extrémně, jakože extrémně je to fakt hlídané, takže je to úplně super, jako nikdo tady nežve, nic jako, jediné co tak koukaj, no. Tam je normálně barák, na kterém jako se promítá. A po západu slunka všechny teda vyhnali z pláže. No a už to všechno začíná svítit. Tak to vypadá úplně...